Jak se vám hrálo proti těžkým soupeřkám Petře Cetkovské a Renátě Boráčové? No, tak já myslím, že jsme šance měli, ale v první set jsme nějak, se nám nepovedla ta koncovka. Ten druhý set jsme začali nějak špatně a špatný konec, no, pro nás. Tak já bych to viděla podobně, no, tak jako určitě ten první set jsme mohli vyhrát. V tom tiebreaku jsme měli několik příležitostí a vůbec jakoby průběh toho prvního setu tam byl vyrovnaný, takže tam jako určitě to šlo, no. V tom druhém setu tam už od začátku jsme prohrávali, tam už to bylo horší, no, ale v tom prvním setu určitě jsme mohli vyhrát, no. A už jste spolu někdy hráli, nebo to byla vaše premiéra? Jako my dvě. Jo, už. My jsme před dvěma rokama snad hráli každý turnaj spolu, ale teď jsme po dlouhé době, tohle je druhý turnaj, tenhle rok společný, takže. A váš společný největší úspěch? Jo, tak to ani nevím. Tak možná finále 25 a hodně desítek jsme spolu vyhráli, 10 000 turnajů, ale nevím, no, asi ta 25 finále, největší úspěch společný. A plánujete nějaký turnaj? No, my se tak domluváme vždycky z týdne na týden. Já bych řekla, že určitě někdy zase budeme hrát spolu, no, tak teďko v nejbližší době teda, ne, no, teď je český turnaj, ale tam asi ne. A pak uvidíme, no, ale určitě jo. A jak se vám hrálo společně na olomouckých kurtech? Mně se tady hrálo výborně, ať už single nebo double, ale jako nemám se na co stěžovat, možná to trošku víc letělo, ale to není kurtama. Mně se hrálo s Peťou dobře, takže pohodě. Já vám děkuju a budu vám držet palce. Děkujeme. Díky.